den jste dostali za úkol napsat esej o vaší rodině. Kdo to je? A co pro nás znamenají? Skvělá odpověď. A teď si všichni své práce vytáhněte. Přečteme si je tady před celou třídou u tabule. Moje maminka mi pořád říká, že já a táta máme moc zdravý apetit. Maminka a tatínek jsou věřící. Vždycky, když jsou v ložnici, maminka volá: Ježiši! Maminka říká, že můj táta má hnědé oči, protože jsou prý plné frajené. Bratr Jack chodí do 8. třídy. Řekl mi, ať se zeptám táty, koho by volil za prezidenta. Táta řekl, že asi musel vylézt z buše. A to mého brášku rozveselilo. Když si Frida přijde s tátou zahrát společně, máma říká, že to ve sklepě páchne jako v marihuanovém doupiti. No, víte, můj úkol mi přizral pes. Zatím ho pořád nevykadil. To je politování hodné, pane Etridži. Třeba ti pes sní i tu 5, co za to dostaneš. Ach, jo. Tak,